Rino, bevor er von der Strecke zurückgefahren wurde, ein Lemmingsdorf, weil da ist der Bastel, da liegt ein Sturm herum und ich weiß noch nicht, da treffen wir uns die Themen auf und gehen jetzt wieder weg. Jetzt sehen wir die, jetzt kommen wir die Stimme ab ein. Also die Stimme wir kriegen ein 60er ist angesagt und daher im Rennen, aber ja, dafür wird nachher umso spannender, wenn sich alles wieder zusammenschießt. No, tak si počkáme, ale pozor, pozor, to je stále nebezpečné, že se městci jako by to netušili, nevnímali, ty tam jde, si musel tam kol. No, tak je to nebezpečné, nebezpečná situace, zkrátka dobře výši, 600 konkrétními dvěnutí, je to nebezpečná situace. Ale jedeme si necelé pole, ale hlavně a důležité je to, aby vůz byl už mimo dráhu. Díky tomu, že máme žlutou a... a místo moje...
za námi. Teď bude takový volnější polední program. Nejprve klasika pro klasika, to je taková česká obdoba klasika Evropy, čili kdy se nám rozjede šňůra 4 závodů v podaní Bernečka.